Prima uvádí Země, území záhad. Stalo se to v roce 1980 v jedné jeruzalémské čtvrti. Při kopání základů nové budovy narazili dělníci na dávno nepoužívaný vchod do starobylého sklepení. Když to ohlásili archeologům, ti spěchali, aby nahlédli do tajemného podzemí. Ve sklepení objevili 10 osuárií, malé kamenné schránky, do kterých se podle zvyků staré Judeji pochovávali ostatky zemřelých. Na 6 pohřebních urnách byly nápisy: Ješua, Marie, Marie Magdalena, Matouš, Josef a Juda. Podle svědectví expertů jsou tyto nápisy pravé. Vědce to hned přivedlo k domněnce, že tyto schránky na kosti patřily rodině Ježíše Krista. A to přímo samotnému Ježíši, jeho matce Marii, bratrovi Josefovi, Matoušovi, Marii Magdaléně, ženě Ježíše a jejich synu Judovi. O tom, že v životě zakladatele křesťanství nebylo všechno tak, jak o něm vypráví Evangelia, pochybovali někteří historikové už dávno. Domnívali se dokonce, že texty v kanonických knihách Nového zákona nejsou jediná svědectví o Ježíšově životě. A najednou takový nález. Ale byly doopravdy objeveny důkazy o existenci Boha na zemi? Toto tajemství se považuje za jedno z nejzáhadnějších a proniknout do jádra věci se pokoušejí badatelé už několik desetiletí. Božské stopy. Někteří badatelé si myslí, že svědectví o raném křesťanství muselo být víc než jen ta, která najdeme v Biblii. A že ve všech stoletích žili vyvolení, kteří byli zasvěcováni do těchto tajemství. Třeba do toho, že Ježíš pojal za ženu Marii Magdalenu a splodil s ní syna. Podle názoru amerického spisovatele a novináře Dana Browna, autora kultovního románu Šifra mistra Leonarda, byl jedním z oněch vyvolených Leonardo da Vinci. Umělec zašifroval pravdu o Kristovi ve fresce Poslední večeře. O tom, že v roce 1980 objevili v Jeruzalémě sklepení s ostatkovými schránkami, natočil režisér James Cameron dokumentární film. Autor na základě svůdné podobnosti jmén došel k závěru, že byl zřejmě nalezen hrob Ježíšovy rodiny nebo jeho bratra Jakuba. Na autory filmu se sesypala vlna kritiky za zkreslování, rouhání se, ale hlavně za zneuctění křesťanské víry. Jamesi Cameronovi připomněli, že nejde o první takzvaný Ježíšův hrob. Jen jeden z nich je oficiální. V roce 325 našeho letopočtu přikázal vyhledat místo, kam odnesli tělo Ježíše Krista po ukřižování první křesťanský římský císař Konstantin. Nad ním pak dal postavit kostel, dnes známý jako chrám Božího hrobu. Ale hovoří se ještě o dalších 4 místech, kde mohl být Ježíš pochovaný. Na severu Japonska, ve vesnici Shingo, odedávna koluje legenda, že se spasiteli podařilo před Římany utéct a usadil se v zemi vycházejícího slunce. Podle legendy se oženil s místní japonskou dívkou a zemřel v pokročilém věku. A v této vesničce prý dodnes žijí jeho potomci. V Indii je podle podobné legendy spasitel pochovaný spolu s Marií Magdalenou nedaleko hlavního města Kašmíru. Toto místo se jmenuje Prorokova mohyla. Zřejmě právě tento hrob viděl ruský cestovatel Nikolaj Rerich. A ruský autor nové chronologie Anatolij Formenko se ze všech sil snaží dokázat, že Krista neukřižovali v Jeruzalémě, ale v Turecku, v okolí Istanbulu, nahoře Bejkos, jakési evangelické Golgotě. A nakonec v Izraeli, v jeruzalémském starém městě, je zahradní hrob, což je protestantská verze místa pohřbení Ježíšova těla. V čem je hlavní problém identifikace míst, kde byl Ježíš během svého pozemského života? Existují 2 druhy svědectví, písemné zdroje. Ale takovým zdrojům můžeme věřit
jen částečně, protože byly kdysi zapsány a v pozdějších dobách mnohokrát přepsány. Čemu tedy věřit? A existují i další svědectví, archeologická. Tato celosvětově známá hora v Jeruzalémě má dvě jména, Olivová nebo Olivecká. Doopravdy to vlastně není hora. Podle geografů je to vrch vysoký pouhých 826 metrů nad mořem. Ale její sláva jako hory mnohokrát převyšuje Everest. Ještě ve starých biblických dobách předpovídal prorok Zachariáš, že na Oliveckou horu vyjde Mesiáš a potom nastane vzkříšení mrtvých. Tato hora je těsně spjatá s pozemským životem Spasitele. V Ježíšově době se olej získával z olivových plodů, ale ne jako zálivka na saláty. Byl hlavním zdrojem světla. Olivový olej, to byl plamen. Světlo bylo odpradávna symbolem spojení člověka s Bohem. Řekněme, že jsem prorok. Beru tento olej a vyleju mu ho na hlavu. Je to pomazání krále na trůn. Takže kdo je ten pomazaný král? Je jasné, že je pomazaný, ale pro království nebeské. Je velmi důležité pochopit, jaký měl Ježíš k tomuto místu vztah. V kanonickém líčení Kristova života je obrovská mezera. Po celá staletí si historici a teologové kladli otázky, kde byl a co dělal Ježíš od svých 12 do 30 let? V té době, kdy mizí a znovu se objevuje v evangelických vyprávěních. Ale v polovině 20. století se podařil překvapivý archeologický nález, který vyvolal revoluci mezi vědci, kteří studovali biblické odkazy. Tehdy se objevila nečekaná teorie o tom, kde mohl Ježíš pobývat během těch 18 let. V roce 1947 chlapec Mohamed ed-Din z kočovného kmene Tamir, unavený po dlouhém hledání ztracené kozy, náhodou objevil ve skále jeskyni. Napadlo ho, že se tam koza asi schovala, tak do ní hodil kámen. Ale místo zamečení uslyšel zvuk rozbitého hliněného nádobí. Mohamed si dodal odvahy a vešel dovnitř. Našel tam hliněné nádoby a v nich pergamenové a papírové svitky. Ukázalo se, že tam nebyly jen svitky. Našel se tam také obrovský měděný chrámový kodex. Dlouho ho řezali na půl kruhy, aby ho mohli rozebrat a přečíst. Ukázalo se, že obsahuje celou řadu biblických knih. Tak se našly dnes celosvětově známé kumránské svitky, nebo jak se jim také říká, svitky od Mrtvého moře. Bylo prokázáno, že se zde od 4. století před Kristem až do 2. století našeho letopočtu usadili stoupenci jedné z židovských duchovních škol, o které se mluví v Biblii. Jmenovali se Esejci. V jednom kumránském svitku se říká, že Esejci se ocitli na rozcestí a dlouho bloudili, dokud jim Bůh neseslal spravedlivého učitele, aby je nasměroval na cestu svého srdce. Jméno tohoto učitele uvedeno není. Radiochemická analýza artefaktů potvrdila, že zdejší pobyt Esejců se shodoval s obdobím Kristova pozemského života. Možná, že právě tady, v kumránských jeskyních, Ježíš pobýval 18 let, o nichž nemáme zprávy. Je docela možné, že právě on byl kumránský spravedlivý učitel. V populární literatuře v minulém století se to velmi často tvrdilo. Je možné, že právě v tomto období byl Ježíš na východě, což nelze popřít. Jako Boží syn se vůbec neomezoval a ani se omezovat nemohl. Mohl být kdekoliv. A pokud se něco takového stalo, tak právě v tomto období a právě v té době mohl procházet zasvěcením v esejském klášteře, protože esejci měli dokonce i v obřadech mnoho společného s budoucími křesťany. Samozřejmě by bylo jednoduché říct, ano, našli jsme Ježíšovu komunitu.
Je to lákavé. Ale většina badatelů se až do dnešních dob shoduje na tom, že nalezené materiály patří komunitě esejců, ke kterým na 90, pokud ne na 95%, patřil Jan Křtitel. Ve skutečnosti ale žádné Ježíšovy stopy v evangelickém chápání nalezeny nebyly. To znamená, že otázka o 18 letech Ježíšova života zůstává nezodpovězena. Vědci se ale shodují v tom, že předchůdce Krista, Jan Křtitel, byl spojený s esejci a zřejmě bydlel v Kumránu. S touto hypotézou se stotožňují téměř všichni badatelé kumránských rukopisů. Z 35 zapsaných Kristových zázraků se jich 17 váže k tělesnému uzdravení, 9 k přírodě, 6 k uzdravení lidí posedlých démony a 3 zvláště výrazné ke vzkříšení mrtvých. V Jeruzalémě se zachovalo důvěryhodné místo hojně navštěvované poutníky a popsané v Evangeliu. Tam Ježíš vykonal zázrak. Přečteme si začátek 9. Janovy kapitoly. Cestou uviděl člověka, který byl od narození slepý. Jeho učedníci se ho zeptali: Mistře, kdo se prohřešil, že se ten člověk narodil slepý? Ježíš odpověděl: Nezhřešil ani on, ani jeho rodiče. Když to řekl, plivl na zem. Udělal ze sliny bláto, potřel slepému tím blátem oči a řekl mu: Jdi, umyj se v rybníce Siloe. To znamená poslaný. On tedy šel, umyl se a když se vrátil, prozřel. Víme přesně, kde byl rybník, kterému se říkalo Siloe, neboli správně hebrejsky Šiloach. Na všech místech svaté země, kde Ježíš konal zázraky, jsou postaveny chrámy. Jejich kněží tvrdí, že v nich až do dnešních dob dochází k uzdravení. Materialisté se to nicméně snaží za každou cenu popřít nebo to vysvětlit nějakým vědeckým způsobem. Nevím, jak to připadá modernímu člověku, ale já věřím, že zázraky se děly a byly přesně takové, jak je popisuje Evangelium. Zázrak je zázrakem právě proto, že je až dokonce nepochopitelný. Ale Ježíš si nenadarmo říkal Mesiáš, nazýval se také Synem Božím a netajil se velikostí svého poslání. A pomocí vykonaných zázraků chtěl dokázat svůj nebeský původ. K zázrakům je možné se stavět různě. Jedni se s nimi setkávají doslova na každém kroku, jiní jsou po celý život přesvědčeni, že všechno je možné vysvětlit a nic nepřirozeného neexistuje. Možná, že to závisí na vůli vidět zázraky. Ale jak se potom člověk postaví k množství zázraků, které se staly nejen za Kristova života, ale i v naší době? Jde o pohyb hvězd, který zaznamenali astronomové, a o svatý oheň, který se jednou do roka nepochopitelně snese do chrámu Božího hrobu. Lékařsky nevysvětlitelné uzdravení nemocných v těch místech, kde pobýval Ježíš. Nebo legendární artefakty, tajemné kopí osudu a turínské plátno. Je jasné, že zázraky nelze vysvětlit obyčejným způsobem, ale dějí se každý den ve všech pravoslavných chrámech. Jde o přijímání chleba a vína jako těla a krve Kristovy. Samozřejmě, že tento zázrak se děje jen pro ty, kteří tomu věří. Pro ty, kdo tomu nevěří, se neděje. Ale i takové jsou zázraky. Jak Ježíš řekl, pokud věříš, pro věřící je možné všechno. Už v dávných dobách si lidé všimli, že na vyobrazeních křesťanských svatých se objevuje jakási světlá, lesknoucí se látka, která se někdy podobá slzám, někdy krvi. Tisíce zkoumání, které vědci provedli, nepřinesly výsledky. Kapky, které se objevují na ikonách, nelze z fyzikálně chemického pohledu vysvětlit.
Ikona nasazení trnové koruny na hlavu Spasitele, námět věnovaný poslednímu dni Kristova života, se nachází v kostele chrámu Božího hrobu v Jeruzalémě. Od začátku křesťanské doby tato ikona plakala pouze třikrát. Poprvé v předvečer Velikonoc v roce 1572. A 24. srpna téhož roku byla při Bartolomějské noci vyhlazena třetina obyvatel Paříže. Po druhé v předvečer Velikonoc v roce 1939 a už v září začala druhá světová válka. Po třetí, na jaře roku 2001 se na Kristově plášti objevila tekutina, která stékala rudým pramenkem k nohám. To se dělo po celý jeden den a přestalo těsně před Velikonocemi. A 11. září toho roku známe jako datum jednoho z největších teroristických činů v historii lidstva. Nikde v evangeliích nenajdeme, že by měl Ježíš sklony používat magické síly, aby zničil nebo potrestal své nepřátele. Všechny jeho zázraky byly zázraky lásky. A ani jeden z nich neudělal proto, aby se proslavil nebo aby jednoduše předvedl svou zázračnou sílu. A právě to k němu přitahuje obyčejné lidi. Všimněte si, že z 12 apoštolů se jich 11 narodilo v Galileji. A někteří z nich byli obyčejní místní rybáři. První učedníci Ondřej a Petr, po nich Jan a Jakub Zebedejevovi. Raným symbolem křesťanství nebyl kříž, ale ryba. V roce 1986 kvůli dlouhému suchu ustoupila voda v Galilejském jezeře daleko od břehů a dvěma překvapeným rybářům z vesnice Ginosar se odhalil pohled na zbytky starobylé loďky. Zavolali vědce z izraelského památkového úřadu. Loďku vykopali, proskoumali, zakonzervovali a umístili do muzea. Docela přesně určili její stáří na 2000 let. Ale vždyť přesně tolik let uplynulo od dob, kdy po březích Galilejského jezera chodil Spasitel. Před vlivem času ji zachránila vrstva jezerních usazenin, které měly jedinečné chemické složení. A kdo ví, možná, že právě k této loďce šel Kristus po vodě, jako by to byla souš. Hledáme důkazy o Ježíšových skutcích na této zemi. A nacházíme je buď s velikým úsilím, nebo vůbec ne. Ale existují i jakési nepřímé důkazy, které nám také pomáhají pochopit důležitost událostí. Tak to vypadala v dávné minulosti svatyně a pýcha Izraele Jeruzalémský chrám. Říkali mu dům Hospodina, dům svatosti, dům posvěcení. Básníci mu říkali Ariel, což v překladu znamená lev boží. Historik Flavius Josephus ho popsal takto. Vnější vzhled chrámu představoval vše, co jen mohlo uchvátit oči a duši. Byl pokryt ze všech stran těžkými zlatými pláty a blýskal se v raním slunci, až oslepoval oči. Všichni Židé se museli v jeruzalémském chrámu objevit nejméně třikrát do roka. Na svátek sklizně, na letnice a na Velikonoce. Z mnoha rekonstrukcí máme představu, jak jeruzalémský chrám vypadal, a to do nejmenších detailů. Nádvoří pohanů, nádvoří žen, nádvoří Izraelitů, nádvoří veleknězů. Tím pádem známe situaci, která existovala za Ježíše při jeho kázáních, při provádění jeho zázraků. Je nám zcela jasná a představujeme si v ní Ježíše. Vidíme v ní Ježíše. To nám pomáhá při pochopení všeho, co je s ním spojené. Chrám, to je centrum náboženského života židovského národa. Evangelia tvrdí, že v něm Ježíš mnohokrát pobýval. Ale dochovalo se do našich dnů cokoliv, co by dokazovalo přítomnost Krista na tomto místě? Ano, v posledních letech se díky úsilí archeologů nějaké artefakty objevily.
Každý Žid, dříve než vstoupil do chrámu, se musel očistit. Očista zahrnovala celou řadu rituálů. Jeden z nich bylo omytí v rituální lázni, která se jmenuje mikve. Voda sem stékala v období zimních dešťů a sbírala se malými vodními kanálky, které ji sváděly do nádrží a do mikve, což byla nádrž pro rituální očistu. Stojíme před takovou nádrží. Bylo jich tu nalezeno a vykopáno kolem 50. Díky tomu můžu tvrdit, že máme pravděpodobnost 1:50, že se v této mikve očišťoval Ježíš předtím, než se vydal na chrámovou horu. Nádrž byla vyhloubena v zemi a měla objem nejméně 40 seahů. Seah byla stará míra, používaná v Kristových časech. Seah odpovídá asi 19 litrům. To znamená, že do mikve se vešlo téměř 760 litrů. Z toho vyplývá, že Ježíš neprocházel očistou sám, ale spolu s učedníky. Znamená to, že Ježíš a jeho učedníci spolu vždy podle tradice mikve navštěvovali. Ale je také možné, že to není pravda. Bylo nalezeno jen jedno písemné svědectví, které nás o tom nutí pochybovat. Na začátku minulého století byl v okolí starobylého egyptského města Oxyrinchos nalezen křesťanský hrob. Archeologové v něm našli 3 napůl schnilé cáry papíru, které si neboštík přál pochovat vedle sebe. Bylo tam jen 42 řádků napsaných drobným písmem. Vzal je sebou a vešel na nádvoří chrámu. A hlavní kněz jménem Lévy ho potkal a řekl spasiteli, kdo ti dovolil přijít na toto čisté místo a dívat se na tyto svatyně bez omytí. A dokonce ani tvoji učedníci si neomyli nohy. A spasitel se i se svými učedníky zastavil a zeptal se ho, a ty, který jsi zde na nádvoří chrámu, jsi čistý? Omyl ses ve stojaté vodě, ve které celou noc leží psi a prasata. Zvenku si snatřel kůži, jako se voní prostitutky, které se natírají vonými mastmi a barvou, aby vyvolali touhu, a uvnitř jsou plné škorpionů a neřestí. Ale já a moji učedníci, o kterých si řekl, že jsou nečistí, my se umyli v živé vodě, která se snáší z nebes. Bohužel z jeruzalémského chrámu Hospodina se zachovaly jen rozvaliny. Ale moc rádi bychom věděli, jestli se dochovalo cokoliv, o čem bychom mohli bez pochyby říct, přesně tady toho se dotklo Ježíšovo chodidlo. Prahový kámen. Tady byla výstupní brána. Chulda. Tady byla dvojitá výstupní brána. A tady se zachoval prahový kámen. A ten při odchodu nemohl minout. Během staletí se mnozí pokusili objevit Ježíšovy stopy ve svaté zemi. Přitom zvědaví hledači věří, že by je měli věřící hledat uvnitř ve svém srdci. Jak už kdysi říkali první křesťané, pokud si tato země uchovala otisky Ježíšových nohou, tak to ví jen ona. My to můžeme jen předpokládat. Pokud člověk opravdu věří, že tu Ježíš při svém pozemském životě chodil, učil, kázal a připravoval lidstvo k vykoupení hříchů, pak není potřeba hledat důkazy jeho božské přítomnosti. Neboli, jak řekl svatý Augustin, víra rodí otázky, rozum je objasňuje. Ve studiu Espro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2018.